naschle. Máš na Instagram, co? Na to, mám na YouTube, ty vole. Já to jsem seriózní content, ty vole. Jde něco. Takže krásný páteční večer. Tentokrát není 5:50 ráno, ale 5:30 večer a já vyrážím opět do bazénu. Tentokrát ale do Varnsdorfu, takže to mám z Prahy tak 2 hodiny. Jak jsem říkal, čeká mě plavecký kemp, takový 3denní, respektive 2,5 denní. Máme tam 5 tréninků. Měli bychom dát něco okolo 20 km, tak jsem to zvedavý. Jo. Základ, doplnit bílkoviny po tréninku. Včera to bylo taky hektický, jsme přijeli a šlo se rovnou do vody. Dneska ráno znova, takže máme za sebou 2 plavecké tréninky. Jeden krátký, jeden takový střední, dohromady 7 km. Teďka nás čeká oběd, čeká nás další trénink. No, jsem úplně vyplesklý z toho takový trošku, protože dneska jsme měli docela zajímavý motiv. Bylo to 600 ploutve, 6x100, 400 ploutve, 4x100, 200 ploutve, 2x100. Ty stovky jsme jeli v minutě 30, takže to nebylo zase tak úplně jako pomalý. Bydlíme tady v pivovaru Kocour. Docela zajímavý je na to, že teda včera, nebo respektive do dnešního rána, do 3 do rána, tady byl nějaký maturák, takže se nedalo moc spát. Jak jsme se ráno probudili, nakonec jsme nešli běhat, šli jsme rovnou na snídani, pak na bazén. Jako ubytování hezký, musím říct. Snídani je taky hezký, bazén hodnotím velmi pozitivně. Docela mě to překvapilo. Je to teda jako dost teplá voda, že jako docela se tam vařím, ale je to zase docela příjemný. Až na to, že je docela dost mělkej, takže když jsme chodili nějaký 50 se startem na rozplavání, tak jsem si tam jednou dal málem jako hlavou vodno, což jako ty vole takový trošku shady, ale funguje to asi jako spíš víc jako dětský výukový bazén. Ale je to dobrá 25, nemůžu se jako na nic stěžovat. Je docela rychlá voda, dneska jsme ty stovky jezdili kolem 1:15, 1:16, takže docela dost v pohodě. Čekají nás už jenom 3 plavecké tréninky. Pod křídla si nás na soustředění vzal Radek Holinka, což je majitel největšího pražského triatlonového klubu Beatry. Jeho přístup je naprosto skvělý, takže jsme stíhali měřit při odpoledních fázích i laktát. Bohužel to byl vždycky takovej kolotoč, že jsem nestíhal vzít kameru, ani jsem nestíhal dát kameru někomu jinému, aby nás přitom natočil. Bylo to vždycky vyběhnout z vody, napíchnout prstík, změřit laktát a skočit zpátky do vody a jít zase bomby, takže doufám, že vám to ukážu snad někdy příště. Tak jo, soustředění je za náma, takový malý soustředění, 2,5 denní. A za těch 2,5 dne, to znamená 5 tréninků, jsme naplavali 16,5 km, něco lehce přes. Mě už jenom čeká 2,5 hodinová cesta domů, respektive čekala mě, teď už mám hodinku za sebou, mi zbývá domů 150 km. Jdu kolem Labe, to je nádherný západ sluníčka teďka, takže to by tady z toho vlogu bylo všechno. Nebyl to úplně nejakčnější vlog, ale chtěl jsem vám ukázat, jak vypadá takový mini plavecký soustředění a myslím, že to účel splnilo. Máte se zase těšit na něco v příštím vlogu. Zatím, bye. Že to nemá ani světlo. Jo, právě, to je mega dobrý ty vole. A ještě jako by ta obloha i s hvězdičkama? Jo, jak kámo, to dělá pro děti v takový. Nevím. Jako senzor dobrý, no.